A máme tu otáčku doleva. Vítejte a díky, že se díváte. Jdeme rovnou na to. Zase začneme jedním mambem. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Pozor, teďka je důležitý, jak na tom zapracujeme, protože levá noha jde dopředu. Teď se vracím zpátky a udělám krok stranou. To je to nejdůležitější, co musím u otáčky doleva zvládnout. Pojďme ještě několikrát. Levá jde dopředu, postavím se na ní, vrátím se zpátky a ještě znova levou nohou udělám krok stranou. Ještě jednou. To je nejdůležitější věc. Jdu dopředu, zpátky, stranou. Všechno to dělá levá noha. Jdeme ještě. A dopředu levou a levou stranou. Ještě několikrát, je to ten nejdůležitější moment. A dopředu a stranou. Ještě. A dopředu a stranou. A ještě naposledy. A dopředu a stranou. Když zvládneme toto, tak máme v podstatě vyhráno. Teďka stojíme na levé noze, pravou mám volnou, to znamená, že ta už udělá jenom krok před, otočím a zase k noze. Pomaličku, levá noha, dopředu a stranou a pravá noha mě pěkně otočí. Výborně, ještě jednou. A dopředu a stranou, levou nohu mám teď přilepenou k zemi a pravá pracuje, krok. Otočím se jenom a přisun nohu a můžu jít opět dopředu mambo. Jedno mambo, pět, šest, sedm. Levá jde dopředu, dopředu a stranou a pravou se otočím. Výborně. Jedna největší chyba, která se dělá u otáčky doleva, je, že jdu dopředu a teďka pravou nohou se jde přes nohu. Pozor na tuhle chybu. Vždycky musím jít zpátky. Dopředu, zpátky, stranou. A pak už jenom otočím. Ještě jednou natrénujeme a pak teprve půjdeme na hudbu. Jedno mambo, dopředu, dozadu a jdeme. Dopředu a stranou. Levou si přilepím a pravá se otočí. Ještě několikrát, věřím, že zvládáme. Dopředu, dozadu. Dopředu a stranou a otočím. Ještě několikrát, vezmeme to několikrát za sebou. Jedno mambo a jedna otáčka doleva. A raz, dva, tři, pět, šest, doleva. Dopředu a stranou a otočím. Jedno mambo, raz, dva, tři. Jdem na to a otočím se doleva. Pět, šest, sedm, naposledy na počítání. Jedno mambo, raz, dva, tři. Pět, šest, sedm. Otočím pěkně zase zpátky. Raz, dva, tři, pět, šest. Doleva, dopředu a stranou. Otoč. Naposled dopředu, dozadu, dopředu a stranou. A otočím. Jdeme na hudbu. Pět, šest, jdem mambo. Mambo a jdem na to, leva. Ještě jedno. Ještě několikrát. Pět, šest, a dopředu, dozadu a leva. A leva, dopředu, stranou, otoči. A jdem. Dopředu, stranou, otočím ještě. Několikrát zapáchne. Ještě jednou. Výborně. Já věřím, že jsme zvládli. Přidáme si opravdu, opravdu velmi jednoduché ty nejjednodušší ruce. Raz, dva, tři. Půjdeme jenom raz, dva, tři. A teď jediný co, tak pravá ruka udělá pět, šest, sedm. Ukážu všem prstýnek, podívejte. Raz, dva, tři. A na to pět, šest, sedm ukazuju, když se točím. Pět, šest, sedm. Ještě ukážu. Raz, dva, tři. A pět, šest, sedm. Ještě jednou. Otočím.
6, 7, 8. Leva, 5, 1, 2, 3, 4, 6, 7. Ještě jednou. A ještě několikrát zkusíme a zkusíkrát. 5, 6, 7 a. A levá. A levá. A uhnu. Naposled.